takže jsme zpátky. Takže teď se nám sem představí vlastně, tady už máme vlastně všechny vyndány, kteří vypadli. Byly to 4, protože jeden fandil Penny a druhý TT. Můžeme tedy začít. Třetí skupina roztleskávačky můžou nastoupit. Tak, tady je třetí skupina. Můžete začít. Počkat, tady dobře. Au. Jo, Vice. Je tady. Promiňte. Takže to bude tady. Stop. Hnusné. Ale pokud rozhodne se to až potom. Takže druhý. Dobře, hezké. Teď ty, Taylor, prosím. Dobrá, Taylor, můžeš jít. Vypadává, prosím, tady. Ne, já? Nesnáším se. Tyto, jo, jsou tady odsaď. Dej, protože jí to upadlo, bylo to hnusné, můžeš jít. Co? Vy dvě se můžete odebrat do haly. Tak jdeme. Účastníci číslo 4 sem. Tady máme velmi zkušené 4 psy. Můžeme začít. Počkat. No, takže běž tam. Tady je prosím naše. Jejda. Dokončí to vrstupně. Dobře. Tady to bude takové nerozhodné. A teď poslední. Dobrá, jak jsem se již rozhodla, tak vypadává tady babička. Já? Ahoj zlato, já jsem si myslela, že vypadneš ty. Vy si to zatím nasaďte, tohle je naše? Můžete naši soutěž prosím opustit. Vypadly nám 2. Jdeme se podívat, kolik nám tady odejde pečopů. Kolik fandilo tady těm 2. Vy si zatím můžete odebrat do haly a my až tak tady budeme teda čekat. No takže je vás tu hnedka o něco míň. Teď ještě vy, prosím, nastupte si, děsivá 5. Nevím tedy, jak to bude probíhat u vás, až budete děsivá 4, protože jeden teď z vás vypadne, ale to už nebudeme hrát na skupiny. To už se bude hrát jen tak jako... Takže můžeme začít. Tak, můžeš. Ježíš, já jsem z toho úplně spadla, jak to je děsivé, vidíš? Už z toho padám. Dobrá, další prosím. Jejda, běž si prosím tam sednout. Co? Další prosím. Dobrá, hezké, další. Stop. Tady mám takhle třpětivý. Tady tohle mám taky třpětivý.
líbí. A tady mám gumičku. Dobře. Vypadává čičí, prosím. Jo. Tohle je tady, takže to tam tady. To bylo bez přemýšlení, to tvoje bylo hnusné. Můžeš se odebrat, prosím. Fandil někdo čičí? Ne, dobře. Čičí odebere bez jakýkoliv debat. Tak. A my postoupíme někam. Teď budou všichni oblečení tak, jak jsou. A postaví jsme tady do řady. Takže můžeme všichni, i tam v té hale. Tak, postavte se mi tam hezky. Teď se rozhodne, kdo další vypadne z těch všech finalistek. Takže teď budete povídat o něčem. Jejda, mě z toho šiblo. Teď tady budete o něčem povídat. My to posoudíme a tentokrát už budeme hlasovat. Budeme říkat hlasy a tada a tada. Tak. Můžeš a ten s nejnižším počtem hlasů podle toho, co řekl. Takže vy se tu teď budete jako ukazovat prostě. To spletla, to bude až další úrovni. Dobře, další, prosím. Tam, tak já se také postavím. Tak, můžeš. Další. Tak to se mi moc nepovedlo. Další, prosím. Se. A tady na tebe viděli tví z týmu. Tak. Můžou hlasovat diváci 5000 pečopů. A my se za 5 minut vrátíme. Už jsme tady. Hlasy jsme spočítali, nebudeme je říkat a já vím, kdo teď vypadne. Já to vím, spočítali jsme je a jeden z vás teď musí bohužel opustit tuto soutěž. Navždycky. Bude tu Čičí opust naší soutěž. Promiň, ale tvoje ségra vypadla přesně a ty budeš muset opustit ji. Také. Tak pojď. To je tak otravné prostě. Opustit soutěže. Opustila si ji jako pátá, gratuluji. Pořád za to žádná cena nebude. Přinesl si štěstí, od teď už tu bude nějaká cena.
přinesla si štěstí ostatním pečopům, můžeš se odebrat. Co? Ahoj ségra. Ahoj. Ještě, tak se tu trochu srovnejte tam vzadu, jste tam hrozně namáčkaný. Vypadnou teď 3. Jako další bude muset naší soutěž opustit. Tady. Co já? Krvičko, je nám to velmi líto. Budeš jí muset opustit. To soutěž se hraje spravedlivě, ale vždycky někdo musí vypadnout. Já to chápu. Samozřejmě, že každý jednou musí vypadnout. Mně nevadí, že třeba vyhraje někdo, koho nemám moc ráda, nebo tak. Tak pojď, sundáš si to tady a rozloučíme se s tebou. A ta cena? Pro tu cenu hnedka dojdu, bude se ti určitě líbit, počkej tady, zatím si to sundej. Je to takováto krásná sada, prosím. Děkuji. Moc vám děkuji. Počkej, bez toho, co jsem dala, jenom tak jako, aby jsem to mohla přinést. Vem si věci a ahoj, už se neuvidíme. Nashledanou. Ještě s jedním pečopem se tu budeme muset rozloučit. A to je Mína. Míno, přistup. Míno, je mi vážně moc líto, že jsi musela tuto soutěž opustit, ale už je to tak. Děkuji, mě bylo už velkou ctí, jenom jsem přijet. Ty žádnou cenu nedostaneš. Jak to? Protože, bych ti to řekla, nemáš tu žádné prostě lidi. No prostě, já ti to řeknu jinak. Nemůžeš, je to op. První a druhý a třetí dostane cenu, ale ty nejseš třetí. Prosím, sundej si vše. Dobrá. Tak, můžeš jít, prosím. Nezlob se. Nashledanou. Já se nezlobím. Jak to, že ty jsi nedostala cenu? Neumím ti to vysvětlit. Aha. No tak takhle to dopadlo. Budeme hlasovat dál. Teď nám to soutěžící ale budou se jinak oblečou. Můžete všichni nastoupit, prosím, do haly. Až se vrátíte, budete vypadat úplně stejně. A vy budete stát úplně stejně. Dobrá. Nepadejte nám tady. Padejte nám tady. Mám štěstí, že jsem nevypadla. Tak a to byl další díl této soutěže. Nezapomeňte se dívat příště.